se nám ani nesnilo. Vidíte? Tam nahoře, ve 4. patře. Nemusím. Ale když můžeme... Upozorňujeme šťastné výherce. A nyní přistoupíme k poslednímu tahu dnešního slosování. A sice k vylosování hlavní výhry. Je to, jak všichni víte, osobní automobil Škoda, oblíbený Spartak. To je pěkný autíčko, pane doktore. To je export, že? Ten? Řekl jsem, nech toho, to se nesmí. Tak sakru, kde je tam máma? Tati, ty můžeš a já ne. Dobrý den. Dobrý den. Nech mě dneska řídit. Ale Petře, denně mi to slibuješ. Dobře, mně je to jedno, sedni si. Já nechci nic, jenom být včas v kanceláři. Ale umělec. Helejte, mladá paní, držte se kuchyně, jo? Jezdíme 200 000 kilometrů bez nehody. Co jí pouští za ten volant, dobrodruhu? Sej sebevrah nebo co? Ježiši, co já zkusím na ulici za těch 12 stovek? Já už nevím, co ze všeho mám. Máme vůz a nesmím s ním jezdit. Máme krásný byt a jsem v něm jenom na ten nocleh. S Petříčkem k babičce. Pak do kanceláře, z kanceláře k babičce pro Petříčka, nakoupit, udělat večeři, spát. Nedráždí mě tím napovídáním. Jestli ti dobře rozumím, tak ti nestačí, jestli do práce jezdíš ve Spartaku, ty bys tam nechtěla jezdit vůbec. No a? Kdo pak mi 6 let tvrdí, že jednou si bude každý žít? Já vím. Žít šťastně a spokojeně. Jenže život není Mikuláš, milá Věruško. Čest práci, soudruhu řediteli. Jo, Franto, nezapomněl jsem si tam... děkuju, v pořádku. Soudruh Holeček, čest práci. Co dělá rodinka? V pořádku. Tak mnoho zdaru, mnoho zdaru. A jelo se domů. Neveselý. Jak krásně jsme se kdysi hádávali. Neříkám, že to nešlo na nervy, ale co bych byl za to dal, kdyby to bylo zpátky. Nejste smetí z nejvíc? Proč? Totiž měl jsem kalhoty, ale dal jsem je do čistírny, víte? Jak? Ale zvoneček zřejmě vyhodili do odpadku, protože nemají rozum. Já musím najít ten zvonek. Aha. A co tenhle? Koukej, tenhle by ti nestačil, ty šašoure? Halo, kam jedete? Kdo vás sem pustil? Chlape špatná. Smetí z nejvíc? Promiňte. Dej více, dej více. Nejste smetí z nejvíc?